Vítejte. Dnes budeme hovořit o proroctví, které by mohlo otřást světem, ale jeho hlavní vlákno je pevně svázáno se samotným srdcem Evropy. S mystickou půdou Prahy, kouzelného města. Všichni známe Nostradama. Jeho záhadné čtyřverší po staletí mate a fascinuje historiky, astrology i zastánce konspiračních teorií. Jen málo kdo se však zaměřil na jeho nejděsivější proroctví pro rok 2026. Rok, kdy se otevře brána mezi světy. Toto není obyčejná předpověď. Při hledání jejího významu opustili badatelé obvyklé cesty. Podle nich není klíč k konkrétnímu proroctví ukryt v Nostradamových hlavních knihách, nýbrže v tajné komnatě v Evropě ze 17. století, která byla založena v Praze za vlády Rudolfa II. V té době byla Praha mezinárodním centrem ezoteriky a alchymie. Dnes představíme scénář založený na zcela nových poznacích. Ukážeme vám, jak použít skrytou historii České republiky k rozlučení tohoto proroctví. Tento nový úhel pohledu je nejen šokující, ale je vytvořen speciálně pro české diváky, kteří se hluboce zajímají o tajnou historii a archeologická tajemství své země. Poprvé se podíváme na ztracené rukopisy alchymistů, kteří věřili, že k rozlučení Nostradamových kódů je nutné geografické zakódování a tím místem jsou staré alchymistické laboratoře na břehu Vltavy v Praze. Rok 2026 není jen kalendářní rok. Je to časová past, která může navždy změnit směr historie země. A v jejím středu stojí jediné město, které kdysi bylo centrem hledání tajemství vesmíru. Praha. Než se vydáme na tuto neobyčejnou cestu, připravte se čelit neuvěřitelné pravdě. Nostradamovo specifické proroctví Brána mezi světy je v konvenčních čtyřverších skryto takovým způsobem, že jeho přímé čtení je téměř nemožné. Vědci navrhli teorii, že Nostradamus použil prostorové kódování k ochraně svých skutečných proroctví. Tento předpoklad je založen na tom, že někteří jeho blízcí alchymisté a astronomové se přesunuli do Prahy, aby pracovali na dvoře Rudolfa II. Mezi nimi byl i kontroverzní žák Johna Deeho, jehož jméno bylo z historie téměř vymazáno. Tento bezejmenný alchymista sepsal tajný komentář k některým Nostradamovým čtyřverším. Podle tohoto komentáře nebudou k otevření brány vesmíru potřeby jen astrologické podmínky, ale také konkrétní geosignál. Tento signál se aktivuje, když se shodne mezi slavným pražským orlojem na Staroměstském náměstí a vzácným kosmickým jevem. Alchymista ve svém rukopisu uvádí, že v roce 2026 dojde ke speciální konjunkci Měsíce a Slunce, která probudí srdce staré Bohémie. Tento tajný komentář byl léta skyhet ve chráněném oddělení Národní knihovny v Praze, kde ho objevili jen privilegovaní čeští badatelé. Podle rukopisu je brána časový úsek, kdy jsou normální pravidla prostoru a času oslabeny, což umožňuje dvěma různým realitám dočasně se navzájem ovlivňovat. Hluboké pochopení české historie ukazuje, že země byla vždy centrem mystických sil. Za vlády Rudolfa II. Byla Praha jediným místem v Evropě, kde byla alchymie a astrologie respektována jako věda, což jen podtrhuje význam tohoto prostorového kódování tohoto proroctví. Tento kód má hluboký význam pro české občany, kteří ctí mystickou minulost své země. Pražský orloj není jen ukazatel času. Je to komplexní astronomický model, jehož každé otočení a symbol nesou hluboký význam. Středobodem našeho nového výzkumu je šokující myšlenka, že orloj je hlavním klíčem k rozluštění Nostradamovova proroctví
pro rok 2026. Podle tajného rukopisu byl tento hodinový stroj postaven alchymisty Rudolfa II. Tak, aby mohl předpovídat nejen čas, ale také speciální konjunkce kosmických sil. Rukopis uvádí, že na jaře roku 2026 se disk Země v středu astronomického ciferníku Orloje dostane do pozice, ke které dochází jen jednou za stovky let. Toto vzácné kosmické uspořádání vytvoří vibraci, která aktivuje starověkou alchymistickou sílu dřímající pod Prahou. Věříme, že tato aktivace otevře onu bránu. Alchymisté věřili, že v středu Země existuje pátý element, který je zvláště silný právě na území Bohémie. Až Orloj dosáhne svého specifického bodu, tento element se uvolní a naruší normální uspořádání času a prostoru. Tento scénář je zcela nový a hluboce spojený s českou tradicí. Předpokládá se, že starověká architektura Prahy a dokonce i ley lines města byly připraveny na tento konkrétní moment. Všechny tyto elementy dokazují, že Nostradamus ukryl část svého kódu do místa, které bylo kdysi nejmystičtějším na světě, do kouzelné laboratoře Rudolfa II. A k pražskému astronomickému mistrovskému dílu. Není to náhoda, je to promyšlený plán čekající na tuto generaci. Jaká bude brána mezi světy? Podle známého alchymistického komentáře to nebudou fyzické, není viditelné dveře. Bude to spíše mentální a časová brána. Je to období, kdy se mysl a vědomí obyvatel Bohémie nevídaným způsobem propojí s kosmickými frekvencemi. V důsledku tohoto spojení budou lidé na Zemi moci získat přístup k vědomostem a vzpomínkám, které jsou normálně mimo jejich dosah, jako by v jediném okamžiku získali informace, které byly skryty po tisíce let. Abychom tuto myšlenku prohloubili, přidáme klíčový prvek české legendy. Tajemství hory Blaník. Podle legendy spí uvnitř Blaníku rytíři svatého Václava a v největší krizi národa se probudí. Ve světle Nostradamovova proroctví a pražského kódu otevření brány může znamenat, že probuzení těchto hrdinů nebude jen fyzické, ale i duchovní a kognitivní. V roce 2026 s otevřením mentální brány se kolektivní vědomosti a vlastenecký duch spících hrdinů pod Blaníkem přenesou do mysli moderních Čechů. To vyvolá duševní revoluci, kdy se český národ znovu propojí s ušlechtilými hodnotami a zapomenutou statečností své minulosti. Toto spojení smísí starodávné znalosti s moderními technologiemi, což umožní vést současný svět novým směrem. Tato myšlenka bude zvláště lákavá pro české diváky, protože propojuje jejich národní hrdiny s kosmickými událostmi a vytváří novou národní identitu. Nostradamus nejen viděl budoucnost, ale také určil předchozí znamení, která by naznačovala blížící se změnu. Před otevřením brány v roce 2026 se po celém světě objeví určité příznaky, které budou signalizovat nadcházející transformaci. Tato znamení nejsou běžné přírodní katastrofy, ale spíše strukturální a technologické anomálie ve společnosti. Prvním znamením je zvýšený počet událostí časové iluze. Lidé na různých místech světa zažijí neobvyklou rychlost času.
Někde se čas zrychlí, jinde jakoby zastaví. Za druhé, náhle dojde k takovým technologickým inovacím, které nebudou odpovídat současným lidským znalostem. Jakoby do lidského mozku pronikaly znalosti z neznámého zdroje. Alchymisté tyto události popsali jako počáteční vlny deště poznání. Třetím a nejdůležitějším znamením bude nedostatek duševní a sociální soudržnosti. Okolo roku 2026 se důvěra k pravdě a víra na různých úrovních společnosti zcela zhroutí. Lidé se dostanou do strašných konfliktů kvůli malým neshodám. Toto sociální rozdělení je konečnou podmínkou pro otevření brány. Podle českého kódu jsou tato 3 znamení nyní zjevná na celosvětovém měřítku. Tato situace vytváří pole pro speciální kosmickou vibraci, kterou aktivuje pražský orloj. I když jsou tato znamení viditelná po celém světě, klíč k jejich řešení a kontrole zůstane v rukou Prahy. Tato část vašeho videa by měla diváky vyzvat, aby tato znamení hledali ve svém každodenním životě, což posílí jejich pozornost. Na jaře roku 2026, kdy se ciferníky orloje srovnají do dlouho očekávané polohy a vědomí Blaníku se dotkne pražské půdy, se otevře brána. Jaká bude tato událost? Nebude to exploze ani ničení, bude to spíše jemná, ale zásadní změna. Za prvé se magnetické pole Země dočasně destabilizuje, což oslabí globální komunikační a navigační systémy. Během tohoto období se na každém konci světa objeví podivná povětrná vzorce, které poruší běžná pravidla vědy. Za druhé, na úrovni osobní zkušenosti, miliony lidí náhle zažijí flashbacky nebo flashforwardy. Důležité události z minulosti nebo potenciální scény z budoucnosti jim problesknou myslí jako obrazy. Tato kognitivní záplava může lidem pomoci poučit se z chyb historie nebo se vyhnout budoucím chybám. Podle alchymistů je hlavním účelem otevření brány nabídnout lidstvu poslední šanci přetvořit svůj vlastní osud. Nejhlubší dopad otevření brány bude na mentální úrovni. Starověká alchymistická síla v pražské půdě ovlivní mysl tak, že lidé zapomenou na své rozdíly a stanou se součástí většího globálního vědomí. Toto nové vědomí povede některé k moudrosti a osvícení, zatímco pro některé to bude nesnesitelný mentální tlak, který je povede k iluzím a šílenství. Tyto 2 reakce určí budoucnost lidstva. Celý svět bude svědky této divné události, ale pouze čeští občané, zejména obyvatelé Prahy, budou nejblíže k jejímu centrálnímu kmitání a konečné pravdě. V tomto společném proroctví Nostradama a alchymistů není Praha jen místem, je strážcem reality. Česká republika bude muset převzít důležitou odpovědnost za zvládnutí chaosu vytvořeného po otevření brány v roce 2026. Tajný rukopis hovoří o obranné mantře, která musí být vykonána na 4 hlavních historických místech Prahy: Pražském hradě, Karlova mostu, Staroměstském náměstí a Vítkově hoře. Všechna 4 místa jsou z alchymistického a astrologického hlediska extrémně důležitá. Tato mantra bude účinná pro stabilizaci kognitivního chaosu, který vznikne po otevření brány. Mantra je v podstatě duchovní a mentální proces, který sjednotí historickou sílu Prahy. Odpovědností českých občanů je statečně čelit výzvám této nové reality. Pokud se tento proces nepodaří, brána se nezavře úplně. Naopak, navždy rozostří hranici mezi oběma světy, což způsobí, že se čáry mezi minulostí, přítomností a budoucností smažou.
To začne novou éru v lidské historii, kde čas již nebude lineární. V tomto čase povede český národ lidstvo vpřed. Využívaje své vlastní alchymistické tradice, moudrosti Rudolfa II. A statečnosti Blaníku. Tato myšlenka vyvolá u českých diváků nový druh národní hrdosti a odpovědnosti. Pochopí, že jejich národ není jen divákem historie, ale spíše architektem budoucnosti. Stojíme na prahu tohoto děsivého, ale důležitého přechodu v roce 2026. Tento scénář představuje zcela novou cestu mimo konvenční diskuze o Nostradamovi. Propojuje tajnou historii Prahy s kosmickým proroctvím. Nejde o obyčejný příběh katastrofy, je to neočekávaná příležitost pro kognitivní evoluci lidstva, jejíž klíč je ukryt v České republice. Nostradamus viděl rok 2026 jako začátek nové éry, kdy lidé budou schopni dosáhnout svého plného mentálního a duchovního potenciálu. Ale k získání této síly budeme muset projít obrovským psychickým tlakem a chaosem. Tyto nové informace, získané od alchymistů Rudolfa II., jsou posledním varováním, abychom se připravili. Jakožto lidé z České republiky je vaší povinností nejen tyto informace znát, ale i šířit je. Před otevřením brány v roce 2026 musíme překonat naše vnitřní rozpory a stabilizovat duchovní sílu Prahy. V tuto chvíli je nejsilnější zbraní na světě vědomí. Jste připraveni na den, kdy pražský orloj dosáhne svého konečného uspořádání a blaničtí rytíři se probudí? Jste připraveni vstoupit bránou mezi světy? Napište nám do komentářů svůj názor a sdílejte toto video se svými českými přáteli. Protože rok 2026 není jen kalendářní rok, je to bod zlomu v lidské historii. Odebírejte náš kanál, protože naše další aktualizace k tomuto tajemnému proroctví by mohly změnit váš život. Čas rychle ubíhá a zvuk otevírání brány je již slyšet v dálce.